top? Yes. There you go. Reverse. Okay, we'll hit you again. Just put it in full reverse. Oni jsou sta... Ne, dobrý. Oni na kameru mám se stakli taky. Se se běžím. Co, on se staklo také? Ne, žem. Oba a... Už běžím. You good? Yeah, I'm good. Thank you so much. Thank us when you're out. Yeah. Taková prdka tohle. Prostě nepadne do lesa, v životě už ne. Yeah, yeah, nice. Keep pushing. Ty jsou lež vlastně Petr, jak nás tanky. Chtěl bych to jen reálno, jak to Petr jako pushuje ten tank. Ale si to střílí, ne? Pod nich. Jsteš tu? Jo, yeah, close. Dobrý. Já si, že jsme unstackable. Že jako už. Go forward. Yeah, I'm trying. Nejbej se. Zkus dopředu, dopředu. Stoj. Thank you so much. Hallelujah.